Jsme připraveni na Madrid? Já nevím, jestli jsme připraveni na Madrid. Ale nemají žádnou obranu města, takže jsme připraveni. Kolonde atak! Bitva o Madrid 1815, která se nikdy v životě neuskutečnila, je zde. A my jsme připraveni opět získat kontrolu nad Španělskem. A víte proč? Protože jsme císařství. Protože jsme děti revoluce. Pryč s králi. Sice máme taky jednoho vladaře, ale to nevadí. Pryč s králi. Měli jsme senát. Který se vlastně v drtivé většině případů podřizoval Napoleonovi, ale to nevadí. Měli jsme senát. Důležité je, že jsme císařství. A to je ta hluboká myšlenka v mém proslovu, když to načítalo. Tak, co tu máte? Armored citizenry bla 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 bla. 35. line infantry battalion regimento de infanterie de line suisse de Reading numero 2. Dobře, a proč mají teda Albe fialová? Druhý. Reales Guardes Españoles. Ha, ti půjdou dolů, stejně jako ostatní. Milice! Ho! Ho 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 ho! Otázka je, kam dadila. Hledáme nějakou vhodnou polohu. Asi vhodná poloha bude někde. Bude tady na té cestě, abych to takhle mohl tady pálit. Takže lup. Milice to bude bránit. To jsou ti hrdinové z předchozí bitvy ve Španělsku. Tady uděláme jednu. Ježiš, těch moc není, no. To jsou ti další hrdinové z předchozí bitvy. Kteří tam udrželi tři gardy na melee. To jsou oni. Podívejme se do jejich tváří. Jak jsou připraveni. Všichni jsou připraveni. Opět položit svůj život. Aby je potom nahradil někdo jiný. Co to tady máme? Nějaký Armored Citizenry. Hele, město. O to bojujem. To je Madrid? Ne, tohle bude Madrid. Tohle bude Madrid. V tom případě tady to vedle bude asi nějaká... Nějakým... Možná, že je tady ten kostel, tak to má připomínat, že tam je poblíž postavený kostel. Jakoby na té mapě. Aha. Granátníky. Co to granát? No podle názvu, co tomu vygenerovala hra, to jsou granátníci, ale 24. regiment de infanterie légère. A jeden z těch lepších francouzských regimentů se šesti jako bitevními oceněními, ale jakože vyznamenáními. Většinou z Napoleonových, účastnil se většiny Napoleonových kampaní a sloužil... Aha, Ježíš má na jeden batalion 24. který byl vytvořen jakože z nováčku, byl zničen pruským Landwehrem. Deutschland, takže Landwehrem. A rezervní pěchotou v Halbergu, no tak to je trapný teda, jako milicí se nechá zničit hoši, i když to byli nováčci, to nevadí. Tak to je fail hoši teda, ale osera mě nezlobte, ale das ist eine gigantische Scheiße. Takže jdeme sem.
Já vím, že musím utočit, takže. Takže to tady takhle celý takhle vybereme. A takhle budeme postupovat. Už abychom šli. You're the best around. To je se vlastně sem vůbec nehodí, ale to nevadí. Co tady mají lajti? My jim takhle krásně začneme střílet dozad. Hop. Hop. Už po nás střílí, skvěle. Tam byste chtěli utíct. Počkej, kam oni střílí do nás? Jo, oni jsou takhle postavení chytře, aha. Mně to bylo divný. Tak. Víme si je. Už jsou tam ty děla? Jak to, že ještě nejsou? Jsou tady taky krásný terče a my tam ještě nejsme. Grátici půjdou sem teda, dobře. A možná by bylo špatný to takhle celý posunout ještě trošku. Doufám, že si nezačnu střílet. Takže raději takhle. Tak co, už střílíte? Jízda už dorazila. Nedorazila. Šeleze. Vůbec tak nemenujem, ale šeleze. Pánové, prosím vás, trošku energie do toho, ano. Já už bych rád začal střílet. O šajze. O šajze. Nechá pryč. Jo, dobrý, oni jedou sem. Lol. Noobs. Trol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 . To jsem nečekal. Já fakt se... Ježišmarja, dá heavy squadron. S dělama pryč rychle. Umí oni? Neumí, skvěle. Tak se tam rozbité o to. A ta jízda by se mi možná hodila na druhé straně, takže já tam radši pojedu. Co je zas dořítí toto? Moje milice. Co je zas dořítí toto? No tak ale musíte ho se posunout. Popředu. Tak. Vy jste konečně zničení, pro boha. Jak to pá tady? Ne, moje děla! Davu, dělej něco! Zautočte na ten blbej ten, blbej čtverec. Kde jsou ty? No jo, si dokážu přesto. Jo, útočí na čtverec, wuhu! Dobře vy. Guta, cokoliv. Ti tady stojí Lancetři, ty vole. Zády. Já vím, to možná prorazí. Kde je ta moje jízda? Kolonde a tak. Další jízda, generál tentokrát. Ale oni se nějak tak jako celý divně jakože... Jak to pár tady, hlavně nepřidvodila. Ne! Nein! Já nechci, abyste formovali karé. Nechci, abyste se vyrovnali. Moje děla! Výborně. Moje milice trtá, já se ani nedívím. Už se prolomte vy, parchanti jední. Proč jste tu? A já myslím, že tohle je jasný. Ještě si tam střílejte trošku. Nad lavama. No i když počkat, tam je ta... tam je ta jízda, tak nevím. Co má být zatracená práce tohle?
Milice by to měla přežít, ale jich 25, tak to ještě jde. Už se... Losing slightly, mohli byste prosím vás... Děkujem. Haleluja. Haleluja. Pro nás sleduje, to je. Very tired, no to miluju. Třeba se milice otočí. Ale moc... V to nedou, moc jako si o tom... Nemám plný naděje moc. Vidíte vy něco? Vidíte. A vy? Vy vidíte úplné prd. Skvěle. Tak snad přejdou ten kopec. Proboha už. Proboha ale už. To ještě štěstí, člověče. Vy byste možná chtěli utíkat, i když jste velice unavení. Moje děla to přežili. Milice ne. Jo, my víme. Tak se ups. Tak se podíváme, napchodují a udělají pif. Do naší té. Do madridských obyvatel. Faja. Ta kule vedle letí docela zvláštně. Trefilo to zem, skvěle. Dobrá střela. Kam jdou ti borci furt? Já tomu nerozum. Vystřelíte? Asi nevystřelíte, tam je zase kliku. Ne, to je vlajka. Tam je zase kliku, jde, to je vlajka. Lol. Se stává, no. Hele, už to drá. Skvěle. Ježišmarja. Takhle tady narveme. Takhle vás sem narveme a takhle vás sem narveme. Budete utíkat. A moje děla to naštěstí přežili, to mám radost. Kam jdou zas teď? Ale prostě davu to teda suše, ne davu. Davu to přežije úplně bez problému. Já si myslím, že ti by se netrefili ani do stodoly. Vy toho taky trefíte, člověče. Utíkejte. Ty děla dám někam sem. Kam se zde ten kompl? Já tomu nerozumět. Ty děla dám někam sem. Takhle mu to tady propálím všechno. Někam sem zhruba, tady takhle. Musíme chránit, už jsme na davu, ale... Davu, raději davu klid. Zde je tady. Ti si odpočinou. Ti už zdrhli, milicionáři. Jak vám se daří? Winning slightly, jenom slightly, jo. Proboha, teď to je blba. Moc, jako že oni jsou všichni otočení tím směrem, jo. Tak si to mám vysvětlit. Dobrá. Budete sem. Takže možná byste chtěli utíkat, jako. Přeci jenom. Střelte do nich. No, už je lepší. Dobře. A raději takhle. Protože přeci jenom bych byl nerad, kdyby mi do toho buchli nějací dementi. Třeba jako 35. Line Infantry Battalion. Tož by ty děla asi nezvládli. Kam se řinou všichni? Prostě tam zpátky, tam zpátky. Co ta umělá inteligence dělá? Zautočte. Už to máte ty... Že vy nic neuvidíte. No co, budete muset střílet do těch vzdálenějších jednotek. Rychle se vyrovnaj. Ej já! Ťuk!
A mají po jednoce, snad. No ty vepředu neuvidíte, ale ty vzadu byste možná měli vidět. Který útočí na vodáky. Ale Lens 3, šli do útoku. Winning decisively, výborně. Hoši, a možná byste chtěli takhle tam posílat kartáč. The men are fatigued. Jo. Tito krají jak ponožky normálně. Nevím teda, jak se dají krajet ponožky, ale krají to tak. Už to zeptá. Tak co ty dělá? Jo. Ochu, to se musí dobře mířit takhle. Ježišmarja, počka. Ježišmarja. Dáváte to? Drtivě vítězí. Ale ti gardisti nejsou moc dobří. Ti tam jako ti se tom... To tam udělali celkem slušně. Co to je tady? Jo, to jsou zbytky. Milicia, senior. Ti gardisti se mi moc nelíbí. Vy byste chtěli utíkat. Ono přeci jenom... Co je toto, milice? Hele, vy jim střílete dozad. Kam se ten kompl jde, pro boha? Jak jsou otočení? Oh, šajze. Curik. Já vím, to je němčina, to nevadí. Curik. Tady to trtá všechno. Takže si to budeme takhle systematicky pálit tam, takhle. Hezký. Kde máme generála? Tam je generál. Ale tady je nějaká nepoužitá jednotka. Light Infantry Battalion. Dobře no. Si tady klidně stůjte, mě to nevadí. Se vyrovnali zpátky. Takže vy půjdete trošičku kupředu, abyste je mohli pálit dozad. Střílejte, střílejte. Keep up the fire, keep up the fire. Nemám dvě nevyužité jednotky, no. Budu takhle s nimo. Ti budou bránit stejně jako davu. Těch je fakt málo už. A ti to budou podpořit tady doprava. Trošku to rozeženem. Omega. Co gardisti? Jejich 227 dostávají sadu ze zad asi no. Je tady někdo tvej? Sadu? Nikdo. Střílíte vůbec do nich? Jo, střílíte tady do blbé. Aha, oni ne moc neví. On jde dopálit. Takhle. To by mohlo být lepší. Troop preparevu. Už jste stříleli. Ti to tam pročistili, no. Blbý je, že mi dochází munice. Tak vy prosím vás střílejte sem. Ale generál, do něj. Když se zlomí generál, tak... Toho jsem se bál. Živý zpátky. Jsou tady nějaké mrtvoly vzadu? Stále žádné. Co generál? Winning decisively, výborně. Já to možná bylo na tu... Jejich 202. No snad je nějak ustřílíme.
už jsou minulostí. Tam někam prostě takhle palte, no, jako. Já nevím, vyberte si cíl prostě nějak tak. Tak generál už padní. Klesá to hezky. Vedle. Celkem slušná trefa. Chce někam jinam. Šmara, oni jsou oxidantní normálně. Ti tady bylo jako taková náhrada. A dobře, ťuknem do ní. Ještě vy prosím vás přestáte střílet na chvilku, jo? Kdo si přebíte. A máme po... A je to. To se mi nelíbí. A myslím si, že ani těm vojákům by se to moc nelíbilo. Šajze. Naštěstí to máme. Máme tady náhradníky. Co jízda drtí to? By to tam nějak prostě pozabíjejte všechno. Těm taky došla munice. Tak vyrovnou tady voltižéři, už můžete takhle směrem pochodovat zpátky. Jako 659. Vidíte? No nevidíte, no tak ještě, že střílíte. Čekejte si. Ještě stále nepstřílet. No vy můžete, vy byste teoreticky měli vidět. A to takhle pošlete do nich. Nechtěl bych tady být. Sonson senso. To byl výstřel aspoň. Ale generál zdrhá, skvěle. Skvěle, tak si odpočíňte. Pohodička, kvíliček tady si takhle postavte. To by byste mohli střílet, člověč. Vy už byste mohli střílet. Losing slightly, výborně. Nevím teda, jak je dokážu přestřílet. Jsou to gardisti, no tak... Mně to nevadí. Mně to vůbec nevadí. Tak když oni si do nich palí tyhle, no. Ale je to taková zvláštní bitva, ti to tady si dobře schytali, viděli jste to. Tady přímo to takhle padlo mezi ně. Já je nasadím. Ono přece jenom nás je trochu míň. A oni ty stavy můžou velice rychle dohnat, zatímco, jakože doplnit, zatímco já jako musím pracovat tak nějak s tím, co je na skladě. Takže načí se to trochu pročistit. Byli se unavení, výborně. No očividně asi na sebe vidí, no. Awesome! Co se granátníkům padá morálka? Ještě
tím asi hodně blbý. Půjdeme sem. A vy půjdete sem. Vy přestanete střílet. Ne, to nebyl dobrý nápas. Pryč, pryč, toto je krávovina. Tohle je blbost dělat. Vy rychle od tam a vypadněte. Hele, granátníci, teda gardisti, já říkám granátníci, já nechápu proč. Gardisti zdraj. Já se ani nedivím, už jich je 94 jenom, bych zdral taky. Víš, zase jsou to ti gardisti. Proboha, nestřílejte. Teď můžete. A děla, aby mohli střílet někam rozuměji, třeba tady. Vidíte je? Jo, tak měli byste. Trošku rychlejší střelbu, děkujem. Son senso. Prásk. Zareaguje naše pěchota. Poště zezadu se na vás něco blíží. Děkujem. Co ti? Ale už jich jenom 205. Ale přeci jenom je to lehká pěchota, to bychom měli rozehnat. Když nám zbývá jenom tady milice, teda ani ne milice, co nás tady honí. Přemýšlím, jestli by to rozehnali, asi ne. To, na to použijem pana Davu. Pan Davu to rozežene. Mezitím se tady připravíme na last stand španělských jednotek. A ještě bych to tady mohl posílit nějak. Ale jak si nemáme čím. Já už myslel, že za náma běží, jo. To by bylo ještě lepší. Kde je pan Davu? Já jsem se lekl, že jich bylo 630, ale 630 bylo u toho španělského generála. Maximální zkušená jednotka. Ale v Madridu se na chvilku zastavíme. Protože bude muset doplnit stavy, protože tohle už je tady ta jízda, i děla, granátníci. Jsme dostali celkem sadu, takže musíme doplnit stavy. Kolik je 204? Tak teď nestřílejte chvilku. Kde je Davu? Aha, on tam pochoduje. Aha. Trochu zrychlí. Trochu pohybu do toho. Jo, vystřílet. Vystřílet. Aha, tento chudák schytal. Nevíme, do čeho střílíme, ale střílíme. Se zastavili, takže... Skvělý! Kde je ta jízda? Co Davu? Tam je. Ježíš, to jsou ti gardisti, jaj. Šajze. A ti běží naštěstí. Musíme na ní vystřelit. No, já mám pocit, že to ten Davu nedá. Oni nás zase sedně honí, ale... Nás pronásledujou. Je
Tohle nemá cenu, počkáme. Ale no tak. Před kým? Jo, oni asi jak pochodovali zpátky, no. A to přežijou. To nemám strach. Ti prostě furt za náma běží, jo, tak jsou blbí. Proč ti mají tak nízkou morálku? Ty tam v klidu stojí, jo. Oj. Možná by nebyl špatný, kdybyste přestali střílet. Ani prd, nevystřelíte si, nazdar. Ti furt někam... Ti nás furt pronásledujou. Tak my jdem dále. Ti to přežijou, si myslím jich 50. A jich 17, to se mi moc nelíbí už. Už byste se mohli prolomit, přece jenom 17, já bych chtěl, aby ta jednotka přežila. Už se prolom. Do nich. 15, už. Vy si odpočíňte. To bychom mohli dát, i když jsou to granáty, i když jsou to gardisti. Výborně, gardisti prolomení. Uhu! Tohle je poslední jejich jednotka. Ty raději nechám. Ty už zbalíme. Kdo má munici? Vy. A docela dost ještě. Já ti taky už nemají munici. Došla mi munice, do slova. Jak se mi zvedla morálka, blup. I když stříleli do země. Generál ten si zvýší svůj skill. Aj. To trochu zrychlím, než o nic. Můj bože, tady je další jednot. Ježíš Maria už. Oni se prostě vrátí, jo. Rozbalte to zas. Vy budete pochodovat až tam. Já jenom je budu muset dát na bodáky. Tohle bych mohl rozehnat generálem. Teď zbytečně přicházím o spoustu mužů. Do nich! Vy utíkejte. To bychom mohli dát. No. Dobrý. To prostě poslední jednotka se jim drží. Je to možný. Jich 91.
jsou v také divné pozici. Not in combat, jo. Losing slightly, děláte si prču. ...88. Nebo se nás nestřílejte teď momentálně. Blbý je, že když takhle pojedu, tak oni do mě zautočí. Vypálte, vystřelte, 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 prosím, prosím. Teda, když jsme něco viděli. A jo, vidíte, co tam vidíte, vidíte tady. Stáčí se. Tak ale už dost. Stačí se zase na mgně. Nebo, co oni to vlastně dělají? Už, teď. Velký charge, sledujme ho. Doufujeme, že nevystřelí, jo. Nebo že budou střílet někam jinam. To není nejlepší nápad. Hurá! Ztráty jako prase, ale... Nestřílejte prvo. Heroic Victory, no nevím teda. A i tuhle teď tu armádu musíme doplnit, pořádně doplnit, protože ti dostali bití, chudáci. Nejprve zastavili... Ten velký. Já jsem přišel o tu jízdu, skvěle. Já jsem o ní prostě přišel. Potlesk. Kde jsou? Tady. 835 kg. Ale ne, já jsem o ní přišel. Bývalo 15 mužů. Kolik jsem měl? Tak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. A přišel jsem i o tu milici, no tak ta milice, jde ale. 60 000, jo, loot.